My jsme na Pyrokáru, zaskočili jsme za Kubou Dvořákem s Mototrak.cz, já bych něco nezapomněla, a přišli jsme se podívat na Scania, Kuba nám k ní řekne něco víc. Ahoj, no dobrý den. Jsme na našem stánku společnosti Mototrak. Prezentujeme tady Scania P440 s kabinou 31. Nástavba jsme, naše společnost je dceřiná společnost polské společnosti Mototrak, která je producentem na polském trhu. Zaměřujeme se v současné době dost na export a na český trh jsme vám přišli představit právě tuto Scanii, kde máme technické řešení přes tablet ovládanou nástavbu. Máme, co bych vám řekl k tomuto autu, nástavba je šroubovaná z aluminia, nádrž, omlouvám se, občas vám tam hodím asi nějaké polské názvy, protože bohužel jsem celý čas v kontaktu s našimi konstruktorami, takže bude tam asi pár polských slov. Co se týče nádrže, dle zadávací dokumentace je nádrž z laminátu, polyester vystužený skleněnými vlákny. Naše doména hlavní, kterou my děláme klasicky, tak je polypropylen, ale jsme samozřejmě schopni dodat i cisternu s nerezovou nádrží. Co se týče čerpadla, čerpadlo je ze slitiny hliníku, je to naše čerpadlo, nenakupujeme, necháváme si odlévat, veškeré opracování probíhá u nás, v naší firmě. Co se týče ovládání, je to náš ekvivalent, řekněme, k ovládání, které je užíváno u jiných firm na českém trhu. Komunikace s podvozkem Scania za mě strašně super, protože náš ajťák je velmi šikovný a to, co mu nabízí Scania, mu nenabízí mnoho jiných podvozků, takže není problém s tím, že si vezmu, teďka držím v ruce tablet a jdeme si hrát s autem. Takže nastartujeme auto, auto máme nastartovaný. Jednoduchý intuitivní ovládání. Potřebuju co? Potřebuju hasit, tak si zapnu čerpadlo. Zobrazí se mi informace o čerpadle. Máme tam automatický režim, který se ustaví na 2 bary. Samozřejmě ten automat můžu vypnout, jo? A potom máme volnoběh, ale automaticky při zapnutí čerpadla spustí se nám na 2 bary. Máme tady předvolby, který máme 4, 6, 8 barů. Čerpadlo pracuje zároveň jak nízkotlakem, tak vysokotlakem režimu. Nespouští se vysokotlaký režim dodatkově, prostě ty čerpadla jsou spojený a fungují obě dvě zároveň. Vysokotlaký režim dostaneme z toho až 52 barů. Ovládání, jak jsem už říkal, máme přes ten tablet. Strojník může jít stát 10 metrů za hasičem. Tablet je připojený přes Wi-Fi, takže spustí v okamžiku, kdy je potřeba vysokotlak, zapne vysokotlak. Tablet je stabilně umístěný v kabině, kde je přes něho možné ovládat vlastně veškeré funkce vozidla, co se týče majáku, spustíme si tam majáky, spustíme si sirénu. Tady je to zrcadlo z toho důvodu. Na tomto vozidle je momentálně demo, ale stabilně je to na jiné cisterně, kde jsou třeba v těchto místech jsou přídavné majáky, které, když máme večerní zásah, strojník si může tlačítkem vypnout, aby ho nerušili, aby mu neblikali do očí. Takže výhoda, vlastně strojník nemusí vůbec do kabiny a všechno zvládne tady zezadu. Přesně tak, anebo to zvládne všechno z toho tabletu. Z toho tabletu, super. Jo? Samozřejmě vozidlo je vybaveno stožárem, také naše výroba. Pustíme si ho, vylezeme s ním nahoru. Nová generace, toto vozidlo je z roku 2021. Nová generace stožáru
je, teď to řeknu trošičku sci-fi, naváděná laserem, kdy stožár sám měří, co je nad ním a co je pod ním, aby nedošlo k jeho poškození, zastaví se 20 cm před překážkou, signalizuje nám zároveň polohu, kde se právě nachází. Teď doufám, že neudělám žádný přesvít, ale trochu nám to spustíme. Stožár je vybaven funkcí automatického složení, takže v okamžiku, kdy strojník, když je zodpovědný strojník, zmáčkne tlačítko, stožár se spustí. Mm-hmm. Když může se stát, že jezdí se navíc zásahu, přejíždí se z místa na místo, vytáhne se stožár, zapomene se na něho, mm-hmm. a v ten okamžik by mohlo dojít jeho poškození. Tady tento stožár je vybaven tím, že když odbrzdíme ruční brzdu, stožár, řídící jednotka dá informaci na tablet, že je vysunutý stožár, zapípá to na strojníka a začne se skládat z toho důru, aby nedošlo k jeho poškození. Celou dobu, co se skládá, máme informaci o tom, že se skládá, a v okamžiku, kdy je složený, můžeš vjet. No? Tak, takže si zkusíme tu automatickou funkci skládání. Klasický coming home. A už se spouští. Jak jsem řekl úvodem, kabina, kterou tady máme, tak já vám to teďka trošičku vypnu, ať nám to tady nehrbocá, jak se u nás říká na Hané. Kabina je 31, takže ta nejdelší verze, kterou Scania nabízí. Hodně místa pro hasiče. Za mě super. Někdo dává přednost té 28. Místa je tam samozřejmě méně. Toto vozidlo je jinak vybaveno dálkově ovládaným monitorem. Dodatkově je vybaven dálkovým ovládáním Můžu poprosit zmáčknout tlačítko on na tým. Je tam ovládací, tam je joystick, otočit nahoru, ne, nahoře, ano, to si odvoďte k sobě, a je tam tlačítko on. Tak, to nám spustilo joystick a, ne, tak ne, dobře, to můžeme ukázat potom. Každopádně, vozidlo je vybaveno nárazníkovou lafetou, Protek, která je ovládaná buď to joystickem, anebo máme zase přidanou funkci ovládací panel, takový malý, v polsku se tomu říká pilot. Takže pilot od osvětlovacího stožáru má funkci takovou, že je zaprvé je bezdrátový, takže si ho kluci vytáhnou ven a můžou s tím ovládat tu lafetu dopředu. Jinak čerpadlo má výkon 2009, je to CAS 20, ale čerpadlo má výkon až 2940 litrů. Tak jo. Tak my moc děkujeme, Kubo, za představení. Já vám děkuji za návštěvu. A ještě se pak podíváme tady na pár dalších kousků. Tak se klidně můžeme podívat dál. Máme tady toho hodně a jsme rádi, že vám to můžeme představit. Super, skvělý. Tak jo. Děkujeme moc, díky. Děkujeme.